Takže dámy a pánové, já vás vítám u dnešního dobré ránko. Posledního dne v Los Angeles v Americe. Jsme se očekautovali tady z našeho pokoje. A teď jdeme ještě na kávu, jinak bychom to nevydrželi. Prosím! A potom jdeme ještě asi do In-N-Out Burger, protože si chci dát ještě In-N-Out Burger, než odsaď odjedeme. To chci já, to je úplně jedno. Ty chceš taky. No a potom už jedeme na letiště. Vzeráme to go. Vyspovedali. Jo, kdo? No, ten se pýtal, že kolko trvá, ne? Tak jsem hovorila, že 9 hours, a hovorí, že that's kind of 3 movies, a hovorí, že well, I expect, že ja budem spať. A hovorí, že no, väčšinou, že keď to očakávaš, tak nikdy nespíš. Hovorím, že no, ja viem. Naš poslední káva tady, tak si to užij. Bude mi chýbať táto káva, lebo je naozaj dobrá. A to našla som. No to si čo. A ja mám. Doma, a ja to. Ale na čo sa teším domov, už do Anglicka, je sprcha, lebo tu sú iba tie hlavy hore a nie tie hadice. Ja preferujem hadicu a doma sa to bude múriť. Oh, in and out burger. Nadšená. Going in and then out. Oh, poslední In-N-Out Burger a nezdravé jídlo. A potom už budeme jíst jenom zdravě, že? A sportovat a běhat a cvičit. Ale těším se jako prase. No jo. Máme tady asi 20 minut do odletu, ale ještě máme čas na Ross Dress for Less. Thank you. A tady mají prostě takový značkový outletový věci ve slevě. Třeba vidíte Michael Kors kabelka. Kolik tady stojí? $119 a takhle. A je to hodně populární tady. Prostě je to za levno, máte značkový věci. Tak doufám, že tady nebudeme zase tak dlouho. Ale je to takový, že se musíte přibírat v těch, věcech. Že to není vystavený, ale máte takhle, dívejte, věci a vždycky to máte podle velikosti. A musíte se v tom přehrabovat, až se vám něco líbí. Poslední tankování, musím dotankovat to plnou, jinak bych platil poplatky. Protože když jsme to přebírali, to auto, tak bylo v plnou nádrži. Tím bez lihu. Takže já nevím, co bych vám řekl, dámy a pánové. Bylo to krásné, doufám, že, nebo věřím v to, že se sem ještě jednou vrátím. Nebo minimálně jednou. Jsou tady strašně líbí v Americe a v LA. Takže já pevně věřím v to, že se sem ještě vrátím někdy. Natankováno a můžeme jet. Naše autíčko nám bude chýbať, jsme si ho obľúbili. Pozrite sa. Tak to vypadá. A vypadá to, že máme všechno, tady jdeme, no. Ach, ahoj autíčko. Kufričky. Tak právě jsme dorazili na LAX Airport a už tu máme departures, co jsme bohužel my. Musíme najít Air New Zealand. Schválně, že koľko bude stať voda, nebo za extrémou idem do extrému. Asi největší extrém bol zatiaľ vo Viedni, 4,81 malá voda. Eur, ne? Eur, no.
No, jsme prošli kontrolu, kontrola byla v pohodě, celkem nečekaně. No, iba někoho tu museli vyvíjet. Zase nás kontrolovali s obsom. No, s obsom nás kontrolovali, jestli nemáme drogy nebo vypuštěny, nevím proč. To je u mě už běžné, všade má kontrolu. No a kontrola fakt byla v pohodě, nemuseli jsme vytahovat noťasy a tablety jako vždycky, takže v pohodě. A už jdeme do Hi. How are you? Good, how are you? Všecko? A jsme v Londýně. A teďka nás čeká dvouhodinová cesta zhruba do Cambridge. A už se těším, ale já nejsem nějak unavený. Let byl v pohodě celkem, prospal jsem let 5 hodin. Já ne. A nejsem v pohodě, čekal jsem, že budu víc unavený teda. A jsem v pohodě. Raz by bylo v Americe okolo 4 hodiny. 4 hodiny, ne, teď jsou 4 hodiny. 4 hodiny. 4 hodiny. Na King's Cross a už jenom poslední cesta vlakem nás čeká, hodinová. Do Cambridge čekáme, až nám ukážou nástupiště, z kterého máme jít. A budeme doma. To bylo asi dnes všechno pro tento trip. Doufám, že se vám líbil náš USA trip. A doufáme, že se nás pustíte zase někdy příště třeba. Plná elánu a nadšení. Tak jo, tak to bylo všechno. Doufám, že se vám videa líbily. A my se budeme těšit zase někdy příště. Takže čau.